Ženský pěvecký sbor TJ Sokol Židenice vystupuje v galerii Žlutý kopec pravidelně. I v úterý 25. září přinesly jeho členky do zdravotnického zařízení Pohodu. Jako vždycky tady je příjemná atmosféra a je to prostě fajn, že si můžeme my veřejně zaspívat. Tak krátce připomeňte, kolik vás je a jak dlouho fungujete a vlastně pod čím fungujete? My jsme pod Sokolem Brno Židenice a sbor vznikl v roce 1993. Do té doby před 20 lety to vedl pan profesor Král, potom zemřela, převzala to Eva Holá, takže od vlastně 20 let letos máme s Evou Holou jakoby výročí, co nás diriguje. Obdivuji občas některá děvčata, protože mají už hodně roku, i přes 80, a dokážou cestovat i mimo Brno, přes celé Brno, ale já jsem strašně ráda, protože je to vlastně na mozek úžasná rytmika a aspoň nelení. Ten váš repertoár je celkem pestrý, co vy sama nejraději zpíváte, nebo vůbec co zpěvačky nejraději zpívají? No, jsou to lidové písničky, to mají nejradši, ale já osobně, protože zpívám ještě v dalším sboru, tak já mám ráda strašně polyfonie a možná to bylo i vidět při tom dnešním vystoupení, kdy jsme zpívali Trevila Nele, mě to prostě baví tady toto. Kdybychom se zamysleli, nebo zamyslete se nad tím, jak vlastně dlouho trvá, když najdete nějakou novou skladbu a než ji vlastně se cvičíte. No, hledání skladeb necháváme na Evě jako dirigence a jak dlouho, no záleží opravdu na tom, co to je. Jestli je to lidová písnička, třeba dvouhlasá, tak to určitě jde rychleji nacvičit, než nějaká tříhlasá skladba nebo i více hlasa. Je nás málo na to, abychom zpívali třeba i 4-5 hlasové skladby, takže se snažíme vybírat takové skladby, abychom to uspívali. Ještě mi napadla otázka, co nové členky přicházejí? Bohužel, i když jsme dělali v Sokole nábor, tak ono to vlastně je zábava, ale jakmile člověk začne chodit do sboru, tak už je to povinnost. A to se řadě žen nelíbí, aby měly nějaké pravidelné zkoušky a potom třeba vystoupení, tak to jim tak nějak vadí. Takže bychom byli i rádi, kdyby se tam objevily nějaké ženy, které by nás podpořily, hlavně ty mladší, což tedy myslím, že to nemusí být 20 leté, protože ty by asi s námi nechodili. Sbor má 18 členek a vystupuje při různých příležitostech. Při oslavách Sokola i v domovech důchodců.